Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. V reakci na přijetí povinných kvót na přerozdělování imigrantů Evropskou unii vyhlašujeme celostátní petici za referendum o vystoupení České republiky z Evropské unie. Text petice zní: žádáme parlament České republiky, aby přijal ústavní zákon umožňující občanům České republiky rozhodnout v referendu o vystoupení České republiky z Evropské unie. Vážení spoluobčané, žádám vás o podporu této petice. Je to naše země, země česká, náš domov. Musíme přinutit vládu, aby umožnila toto referendum vyhlásit. Zde v přiloženém článku uvádím odkaz na naší petici. Jen za první den ji podepsalo více než 10 000 občanů České republiky. Jestli se mnou souhlasíte, sdílejte prosím všem vašim přátelům, ať se sbíráme co nejvíce podpisů pro argumentaci v parlamentu. Včerejší schválení povinných kvót pro přerozdělení imigrantů Evropskou unii je zásadní porušení suverenity a nezávislosti České republiky. Jde o akt srovnatelný s březnem 1939 a srpnem 1968. Po tomto násilí k právům naší země bude následovat útok na demokratická práva a svobodu občanů. Půjde především o znemožnění referenda jako projevu vůle občanů. Je dnes zřejmé, že probíhá cílená destrukce českého státu. Naše hnutí Svoboda a přímá demokracie, SPD, již letos v létě třikrát navrhlo a prosazovalo v parlamentu referendum a jednání o vystoupení České republiky z Evropské unie. Odpovědí je a byla jen arogance vládních stran i stran takzvané opozice. České politické elity zradily vlastní občany a prodaly naši státnost. Slyšíme jen plané sliby a vidíme prázdná gesta. Sliby a gesta, které mají oklamat občany. Imigrační krizi vyvolala politika Evropské unie a Spojených států amerických. Cílem je likvidace národních států, islamizace a vytvoření evropského superstátu. Naše hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD povede nekompromisní politický zápas proti těmto plánům. A já vás tímto žádám veřejně o silnou podporu. Co si o těchto tématech myslíte vy? Napište mi do komentářů. A jestli se mnou souhlasíte, sdílejte všem vašim přátelům, mluvte se svým okolím, tiskněte články z našeho profilu, z mého Facebooku, kopírujte je svým přátelům, dávejte je do schránek ve vašem okolí. Musíme se spojit a společně bojovat za budoucnost České republiky. A já vám děkuji, že jste navštívili můj profil a přeji, ať se vám ve všem krásně daří. Mějte se hezky a spolu to dokážeme.